Strana 26, před druhým cvičením je závěrečný žlutý rámeček. Tady čtu úhlopříčka. Co to je úhlopříčka? Podíváme se na video a podrobně vysvětlíme. Tak, úhlopříčka. Úhlopříčka čtverce obdelníku je úsečka, která spojuje jeho protější vrcholy. Tak o protějších vrcholech jsem už něco slyšel. Vidím zde čtverec A, B, C, D a protější vrcholy. Takže protější vrcholy, vrchol B a vrchol D. Takže když je propojím úsečkou, tak tohle je úhlopříčka. A tady protější vrcholy A a vrchol C. Když je propojím úsečkou, získal jsem další úhlopříčku. Takže to je ukázka úhlo ve čtverci a teďka obdelní K, L, M, N, znovu protější vrcholy, vrchol K, vrchol M a toto je úhlo příčka, tato úsečka. Protější vrcholy, NL a toto je úhlo příčka. Tak, co se dál dozvíme? Mhm. Úhlopříčka rozdělí čtverec obdélník na dva stejné schodné trojúhelníky. Tak já je tady vidím. Trojuhelník ACD, trojuhelník ABC a tyto dva trojuhelníky jsou schodné. Trojuhelník KLN, LMN je druhý trojuhelník, který je schodný. Tak a co zde máme ještě? každý čtyřúhelník má dvě úhlopříčky. Na to už jsme přišli, když jsme si je jmenovali, čili jedna, takhle jdou do kříže. No a tady ještě ta druhá, kterou jsme jmenovali. Takže každý čtyřúhelník má dvě úhlopříčky. Takže ještě na závěr o těch úhlopříčkách. Jsou to úsečky, které spojují protější vrcholy. Když rozdělíme čtverec nebo obdélník uhlopříčkou, dostáváme dva stejné nebo schodné trojuhelníky. Můžete to zkusit vystřihnout a když je dáte přes sebe, tak budou úplně stejné. Takže jsme se co? Seznámili s uhlopříčkou.